Vítejte v Litvínově. První myšlenka postavit tady zimní stadion se zrodila už po druhé světové válce, ale k samotné výstavbě došlo až v roce 1955. Nejen z toho důvodu, ale může zdejší stadion být prohlášen národní sportovní památkou. Vždyť právě tady vyrostla třetina českého zlatého týmu z olympijských her v Naganu 1998. Je to specifický stadion takový domácí, tady už se nikde moc nevidí. No. Ty nový arény jsou takový, tohle je prostě takový specifický, takový domácký, lidi k tomu mají blíž, k tomu hokeji. V českých podmínkách byste těžko našli stadion, který byl postaven rychleji než ten v Litvínově. Výstavba byla zahájena v srpnu 1955 a ke slavnostnímu otevření došlo za neuvěřitelné 4 měsíce, 5. prosince. O 2 dny později se zde hrál první hokejový zápas. Ten zimák má takovou svou atmosféru a takový své kouzlo. Ono, samozřejmě je to stará hala, ale ono, když je tam 6 tisíc lidí, že je plný stadion a je nějaký důležitý zápas a je tam taková atmosféra, jakou udělá ten náš litvínovský kotel a ty fanoušci s ním, tak je tam úžasná atmosféra. Všem se tam musí hrát strašně dobře, jako těm litvínovským hráčům, ale těm domácím. Samozřejmě pro hosty je to tam složitější, ale má svoje kouzlo prostě ta hala. No. S výstavbou severní a jižní železobetonové tribuny se začalo už krátce po otevření zimního stadionu. Pro prvoligovou premiéru v roce 1959 přibyla nad šatnami i tribuna východní. O 5 let později na ní navázala také strmá tribuna západní, už co by předetapa zastřešení. V průběhu dalších let prošel stadion množstvím úprav a vylepšení, ať už co se týká rekonstrukce ledových ploch, modernizace střídaček a míst k sezení nebo proměny přilehlé turistické ubytovny na moderní hotel. Ale... To je pořád náš retro stadion, ale dali se nové sedačky, udělali se tady spousta práce, které možná pro někoho, kdo tady byl před lety, nemusí být úplně vidět, ale lidi v Litvínově mají rádi to kouzlo toho našeho zimáčku. Ty nové haly samozřejmě jsou nutnost, je to nutnost, musí vystřídat ty starší, ale za mě ten starý zimák je prostě nenahraditelný. Myslím si, že když se vždycky zeptali nějakých protihráčů, kde se jim špatně hraje, tak vždycky říkali v Litvínově. A na druhou stranu, kde jim nejvíc chutná, tak to bylo taky v Litvínově, ty naše vyhlášené klobásy, takže abych toho asi moc neměnil. Litvínovská hokejová klobása má svoje renomé, ale to nejzajímavější, a nebojme se říct, že jde o světový unikát, najdete na litvínovském zimním stadioně, když zvednete zrak nahoru ke stropu. Máme tady ten vítězný zvon, ten asi nikde není. I tam se vlastně zvonili hráči, zaměstnanci, bývalí hráči a pak fanoušci. Takže když se vyhraje, jak jsem fanoušek, na to těší, že si zazvoní, podá si s těma klukama ruku, to kolečko vítězný. Bylo to moje s Robertem Reichlem, jsme tak nějak bavili, co bychom tady mohli udělat, aby tady, když to řeknu pomyslně, po nás něco zůstalo. Je to zvon vítězství a tady v Teplicích byly strojírny, kde se ten zvon dá vylejt. Tak jsme se s Robertem sebrali, jeli jsme do té fabriky, dostali jsme mundur a vlastně jsme si ho osobně sami vylili. Ještě větší kouzlo to pak mělo v tom, že nám ho přijel pokřtít Karel Gott a když jsem s panem Gottem mluvil, tak se mě ptal vlastně, proč zrovna on by měl pokřtít v Litvínově zvon. Tak jsem mu říkal, že to je prostě zlatý slavík a zlato ke zvonu vítězství si myslím, že patří. Přijel a pokřtil nám ho a doufáme, že ten zvon tady opravdu zůstane na věky věků a že bude zvonit co nejvíc. Přidruženým specifikem litvínovského zimáku jsou úzké chodby v zázemí, kde se úplně komfortně necítí ani novináři, ani hráči soupeře. To je tím, že ten stadion se stavil v určitých letech a jsou tam nějaký nosní zdi, s kterýma se nedá úplně hnout, takže my tady těch možností moc nemáme, co měnit. A pak tu máme zimu, kterou v moderních halách nezažijete a která se dá zahnat snad jen tradičním svařáčkem. Za multifunkční arénu by ale litvínovští svůj zimní stadion Ivana Hlinky ani za nic nevyměnili. Určitě neposkytuje takový komfort jako třeba O2 Arena nebo ty novější haly, jako jsou v Liberci, v Třinci nebo v Karlových Varech, ale prostě tak to je, je to starý stadion, je tam zase úplně jiná atmosféra, než je v těch nových halách a já si myslím, že prostě je tam taková jiná energie, já jsem to aspoň tak cítil jako hráč a cítím to jako divák, teď když se jdu podívat na zápas na kluky. A je to přesně ta atmosféra, kdy ti lidé koukají ze zhora přímo do ruhu a vytváří ten kotel.
Samozřejmě je tady velkým faktorem ty stojící diváci, kde jich je valná většina. Když je tady playoff a všichni si vemou ty tleskadla, to, tak musím říct, že ta atmosféra je úžasná, že z toho mrazí. Abych ho nevyměnil za nic jiného.